Dobrý den, moje jméno je Martin Tesárek a dlouhodobě se zajímám o investování do nemovitostí. Od roku 2010 pracuji jako realitní makléř a od roku 2014 investuji do nemovitostí. Mám za sebou několik ziskových investic a všechny mý zkušenosti, které jsem jako realitní makléř nebo i jako realitní investor získal, jsem promítnul do knížky, kterou jsem nazval Jak se stát milionářem za minimum práce aneb 16 důvodů, proč investovat do nemovitostí. Pokud vás zajímá investování do nemovitostí, chcete získat kvalitní informace, chcete se dozvědět víc a stát se součástí uzavřené komunity realitních investorů, kde už teď najdete 7 neveřejných videí a 3 zajímavé články na téma investování do nemovitostí, neváhejte a kupte si mou knížku Jak se stát milionářem za minimum práce. Stojí to za to. Neváhejte, navštivte stránku realitniinvestoři.cz, zakupte si e-book nebo audiobook a zdarma získáte přístup do uzavřené členské sekce realitních investorů, kde už teď najdete 7 neveřejných rozhovorů s realitními investory.